Tak už se nezlob, strejdo. Teď mi dej laskavě pokoj. Halo, nemáte tam oddělení pro boj s ptáky nebo něco podobného? No, jedná se mi o Racka. Racek. Ano, já počkám. Nevěděl jsem, že jich bude tolik. Řekl jsem ti přece, abys je nekrmil a abys nenechával otevřený okna. Ano, a s kým to mluvím? Vy jste pan Racek? Ne, já jsem jenom potřeboval mluvit s někým, kdo rozumí Rackům. Mám hejno Racků v baráku. Ale já nevím, jak se to stalo. Tak už se nezlob. Měli jsme dohodu a ty si ji nedodržel. Ne, víte, já bych potřeboval síťku nebo něco takového, aby sem někdo přijel a... Ano, počkám. Halo? Kdo je tam? Pan Síťka? Hele, já mám pokoj plnej Racků a... Ne. Pan Racek? Ahoj. Naschledanou.